Vítáme vás tady na kanálu Inovace republiky, kde se scházíme se zajímavými osobnostmi, vytváříme jakýsi v podstatě takový myšlenkový think tank, jak se říká. A já jsem moc rád, že dneska na téma ekonomiky se můžu setkat takhle poprvé před kamerami, protože se neznáme, tak s panem Lukášem Kovandou. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Taky děkuji za váš čas a já se tradičně ptám každého hosta, jak jste se dostal vlastně k tématu ekonomiky, že to studujete, že se tím živíte? Když jsem chtěl na střední škole studovat práva, ale pak, když jsem vlastně, protože to ještě byla 90. léta, tak když jsem se pak dostal na více škol, včetně právě ekonomické, protože já jsem se bál, že se nedostanu nikam, tak jsem si dal více přihlášek. A dostal jsem se na více škol, no a pak, když jsem se byl podívat na první přednášce na právech, tak mě příliš nezaujala. Byla tam přeplněná aula tady na pražských právech a já jsem měl pocit, že přece už jsem na té vysoké škole a neměl bych sám někde tísnit v takovéto aule a stát při přednášce. Ještě tam nějaký pan profesor, už zkušeného věku, tam vytahoval nějakou žlutou červenou kartu, že tohle nám bude dávat, když budeme dělat to či ono, takže to také ve mně nevzbudilo v té mé postpubertální mysli úplnou důvěru k té škole. Z dnešního pohledu je to úsměvné. No a pak rozhodl rodinný známý, který řekl, že jestli budu chtít být, a teď se omlouvám všem právníkům, jestli budu chtít být dobrý právník, tak budu nakonec muset obhajovat gaunery. Takže v té mé idealistické postpubertální mysli, jak si toto všechno sehrálo roli. A já jsem nakonec, přestože jsem se celý gympl chtěl dostat na ta práva, tak jsem se nakonec řekl, protože vlastně na tu ekonomii, která navíc mě učarovala tím, že to je vlastně věda, která se pohybuje na pomezí společenských a exaktních věd. A já jsem se vlastně celé mládí neuměl rozhodnout, zda tedy jsem spíše to exaktního směřování nebo toho humanitního, takže nakonec ta ekonomie v tomto ohledu je jakousi zlatou střední cestou. Takže to byl další důvod. Jak jste zmínil vlastně ty 90. léta, tak jak vy pohlížíte na tu ekonomickou transformaci? Protože i v dnešní době se mluví o jakýchsi změnách nutnosti transformace ekonomiky. To, co se odehrálo v 90. letech, se podle mého soudu nemůže opakovat, protože to byla změna opravdu na to transformativního rázu. A to, co v současné době, ty změny, které probíhají v ekonomice, tak jsou už, řekněme, evolučního rázu. To už nebude nikdy taková transformativní změna, kdy se měnil opravdu systém z toho centrálního plánování, které vlastně neuznávalo soukromé vlastnictví v systém, který naopak vychází ze soukromého vlastnictví. A to je natolik fundamentální změna, že je to jako když se střídá den a noc. Když toto, co dnes vlastně máme v ekonomice za změny, to jsou spíše, řekněme, určité odstíny šedi nebo určitá stmívání nebo naopak rozjasňování, ale v zásadě jsme pořád ve fázi dne. Takže v tom vidím zásadní změnu a transformativní změnu. A myslím si, že ta 90. léta, i když jsou často dehonestována, tak vlastně vždy říkám, ukažte mi zemi, která ta 90. léta zvládla lépe. Teď samozřejmě mám na mysli země bývalého sovětského bloku, té rady vzájemné hospodářské pomoci. A když se podíváme na hodnocení ratingových agentur, což jsou jakýsi objektivní arbitři, na jejichž názor dá světová finanční komunita, veřejnost, tak pořád máme nejlepší hodnocení od těchto agentur. Lepší než Estonsko, lepší než Slovinsko. Takže neexistuje země, kterou by jaksi mezinárodní finanční ekonomická komunita nahlížela v rámci toho bývalého sovětského bloku příznivěji než Českou republiku. Takže v tomto smyslu to bylo těžké období. Můžeme se tady bavit několik hodin o tom, co všechno špatného ta doba přinesla, ale i co dobrého. Ale celkově, když to shrnu, tak žádná země tu transformaci
nezvládla lépe než Česká republika. Tím neříkám, že jsme ji zvládli nejlépe, jak jsme mohli, to určitě ne, ale musíme se vždy porovnávat s tím, co bylo dosažitelné. A tady si myslím, že to můžeme hodnotit příznivě. Poslední období vlastně těch dvou let, tak je to takové jako chvějení se v té ekonomice, protože zavřely se hranice, když vlastně nastoupil covid, takové ty tradiční dodavatelsko-odběratelské vztahy se vlastně jako začaly klepat, lidi měli obavu, jak to bude, začaly se vytvářet nejrůznější programy na podporu podnikatelů. Jak vy byste zhodnotil, já vím, že to je zase na několik hodin otázka, ale jak byste zhodnotil vlastně ty dva roky toho, co se mění v našich myslích, životech a vůbec ekonomice? Z hlediska ekonomického je nejpodstatnější zřejmě to, že nevzrostla míra nezaměstnanosti, protože nezaměstnanost je fenomén, který pokud propukne v nějaké zásadnější míře, tak samozřejmě má své tíživé sociální, možná dokonce psychosociální dopady. Míra nezaměstnanosti po celou dobu pandemie zůstala prakticky tedy nejnižší nejen v Evropské unii, ale dokonce ve všech zemích OECD. Dokonce nižší než třeba v Japonsku, což je takový učebnicový příklad země, která má dlouhodobě nízkou míru, velice nízkou míru nezaměstnanosti. A to byl, troufám si říct, samozřejmě zásadní cíl politiků, aby tedy udrželi nízkou míru nezaměstnanosti. Toto se podařilo, takže z tohoto hlediska bychom mohli hodnotit pozitivně celou tu dobu, ale musíme se ptát, jakým způsobem toho bylo dosaženo a za jaké náklady. A zde samozřejmě je nutné říci, že to bylo za cenu toho velkého zadlužení, které si nyní potáhneme jako kouli u nohy. A tam už pak je třeba skutečně posuzovat, zda toho cíle jsme dosáhli za nejlepší možnou cenu. A tam už bych si tak jistý nebyl. To znamená, že jsme se zadlužili více, než jsme museli, že ty programy byly koncipovány příliš plošně, nebyly zacílené, mířily trochu šejdrem, než měly. Ale nenastalo to, že by tady krachovali třeba ti podnikatelé v těch sektorech zasažených hodně. Služby, gastronomie, hotelnictví, ubytování. Protože kdyby končili s biznesem a nezakládali žádný nový, tak přece by šli na úřad práce a museli bychom je mít pak v té statistice nezaměstnanosti, ale tam je nemáme, protože nezaměstnanost prakticky nevzrostla. Takže myslím si, že vláda dosáhla svého, ta předchozí vláda, ale za velkou cenu. Za cenu velkého nárůstu zadlužení, které je skutečně enormní a které je zátěží do těch budoucích let. Nicméně to vlastně z hlediska těch politiků, jak se i nyní ukazuje, z hlediska té předchozí vlády, vlastně nebylo to zásadní, protože ona s tím dluhem si bude muset poradit ta vláda současná. To je problém vlastně obecně politicko-ekonomický, že ti, kteří se zadlužují, pak za ty své dluhy nenesou tu odpovědnost. A samozřejmě to, co zmiňujete, to chvění se v ekonomice, to krachování třeba některých podnikatelů, tak to bude příběh od příběhu, to věřím, už vidím ty komentáře tady pod diskuzí. A pravdou je, že takováhle situace nikdy v historii nebyla, že se hledalo rychle řešení, koho zadotovat, jakým způsobem co zavřít, co nezavřít. Jak podle vás, protože vy jste i členem poradního orgánu vlastně NERV, jak se určovalo to, co jako jaký sektor poběží, jaký se naopak zavře, jaké budou dopady? Jestli vůbec někdo se zabýval tou maticí toho všeho a toho, jaký ten dopad může být? Tak my v té kritické fázi té pandemie, to znamená zejména na začátku nebo v první polovině roku 2020, tak jsme se poměrně intenzivně scházeli, byť samozřejmě ve značné míře v té online podobě. A tam tedy každý z členů Národní ekonomické rady vlády přinášel svůj trošku do mlýna, co se týče doporučení vládě, protože tam se účastnili i vládní představitelé, včetně premiéra, tak přinášel svůj trošku do mlýna ohledně toho, co by se mělo dělat.
A vlastně nebudem si nic namlouvat. Ta doba byla velice chaotická a nepřehledná. Všechny nás to zaskočilo. Ostatně nebýt pandemie, tak bych se ten nerv nikdy nesformoval. To byl čistě výsledek toho, co se stalo. No čistě úplně ne, my jsme se setkali párkrát už předtím, ale spíše v takové jaksi neoficiální podobě. Ale skutečně ta pandemie tomu dala nějakou oficiální podobu, nějakou štábní kulturu, doufám si i říci. A ty začátky byly chaotické i z mé strany, já si to troufám říci, protože vlastně my jsme nevěděli, jak moc vlastně ten problém bude závažný z toho epidemiologického hlediska. A pokud toto nevíte, tak se špatně čertají nějaká opatření. Takže ta první opatření, ty covidové půjčky, ty byly skutečně velmi špatné. To bylo fiasko. Ale postupně jsme se učili i vlastně s ohledem na to, co se dělo ve světě, jak postupoval svět, tak i vlastně z komunikace s podnikateli, s firmami, s odbory, v rámci tripartity a tak dále, tak se nějakým způsobem cizeloval ten postup, který samozřejmě měl i nadále spoustu nějakých svých nedostatků, slabin, ale jako v zásadě pomohl. Já jsem pak samozřejmě měl třeba setkání už v létě 2020 s průvodci tady po Praze, kteří za mnou přišli a říkali, no tak na nás se zapomnělo. Takže jsem si uvědomil, že vlastně některé skupiny těch podnikatelů prostě nesplňovaly ty atributy a neměly nárok na jakoukoliv pomoc, kromě třeba kompenzačního bonusu. Ale ty, když se pak přestali vyplácet, tak ti lidé byli prostě na hraní. Takže to je příklad, že skutečně na všechny se nedostalo. Nebylo to vůči všem určitě spravedlivé. Ale jaksi rámcově, makroekonomicky si myslím, že jsme tu situaci zvládli. Ovšem za tu velkou cenu. A to je ten problém. Tu situaci jsme zvládli, protože tady nebyl nárůst míry nezaměstnanosti a ani mezi podnikateli nedocházelo k nějakým plošným masivním krachům. Kdo říká, že tomu tak je, tak ať mi ty krachy ukáže. Říkalo se, že zbankrotuje polovina hospod restaurací. To se prostě nestalo. Naštěstí samozřejmě. Tím neříkám, že někteří třeba v centru Prahy, někteří podnikatelé v tom gastru, v hotelnictví nejsou ve vážných problémech, že dokonce nemuseli zavřít, museli někteří, ale nestal se z toho nějaký závažný problém, který by skutečně se dal označit za nějakou makroekonomickou krizi. Nebo za krizi určitého segmentu trhu práce. Ani to vlastně nelze říci. Čísla na to zřejmě nejsou, ale jenom to, co třeba člověk zažíval ve svém okolí, tak viděl, že lidi se rychle přeorientovali třeba na jiné podnikání nebo nečekali, zavřeli ten podnik, začali dělat vlastně taky něco jiného a tak dále. Takže zase je to příběh pod příběhů. Nicméně já bych to možná tak prolnul do toho dneška, protože se nestačilo ani pořádně hovořit o těch otaznících, ekonomických otaznících v souvislosti s covidem. Jako by to nestihlo naběhnout. Inflace šla nahoru, teďka mluvím jako laik, a přišel do toho vlastně jako další krize, další konflikt, který je nedaleko hranic a našich hranic, a to je ten vojenský konflikt, který je mezi Ukrajinou a Ruskem. A vlastně těch otazníků rázem je víc a inflace jako letí rychleji nahoru. Jak vy na to koukáte, že tady jakýsi souběh těch dvou krizí, které mají dopad, které se zřejmě nějak začnou sčítat, mají dopad na ekonomiku? To jste řekl přesně, sčítat, to bohužel tak bude. Já to také říkám, protože vlastně my budeme sčítat bohužel tu inflaci pandemickou a tu inflaci válečnou. Máme to říci takto a už ta inflace pandemická byla sama o sobě vysoká. Ale byla stále dobře zvládnutelná v porovnání s tím, co nás čeká dnes a co nás čeká kvůli té válce na Ukrajině. Ta inflace pandemická je do značné míry důsledkem právě toho, o čem jsem hovořil, toho velkého zadlužení
nejen České republiky, ale vlastně řady dalších vyspělých zemí. My jsme v tomto nebyli žádnou, kdo ví, jakou výjimkou. Tak to postupovali prostě v podstatě všechny země. Nechtěli dopustit tedy nárůst míry nezaměstnanosti, proto byli ochotné jít do dluhu. A dokonce velké instituce nadnárodní, mezinárodní, jako Mezinárodní měnový fond, doporučovali vlastně nehledět úplně na to, o kolik se ty země zadluží, ale spíše nedopustit nárůst míry nezaměstnanosti. A to je rozdíl oproti té krizi finanční globální před 12 lety, kdy se kladl daleko větší důraz na to nezadlužování se. A proto také tehdy, třeba v tom roce 2013, byla míra nezaměstnanosti daleko vyšší než teďka. Takže my jsme vlastně na ten dluh si koupili tu nízkou míru nezaměstnanosti, to, že lidi nepřicházeli o zaměstnání, ale bohužel toho je docíleno, takže ti lidé vlastně zůstávali ve svém zaměstnání, i když nic nevyráběli, nevytvářeli hodnoty, neprodukovali služby. No a to se pak musí projevit tou inflací, protože jestliže se vám do ekonomiky dostane moc peněz na dluh, ale nejsou ty protihodnoty, tak poměrově musí hodnota nebo cena těch hodnot narůstat, což je z definice inflace. Protože je víc peněz, ale kupují si méně hodnot, takže cena těch hodnot musí růst. A tam jsme dnes. A to je ta pandemická inflace. No a k tý se bohužel přidává ta inflace válečná, která zase je dána tím, že hrozí přerušení dodávek plynu z Ruska, že hrozí přerušení dodávek ropy, že jsou tady sankce proti Rusku, které omezují obchodování s Ruskem, že válka ničí Ukrajinu, takže co by obilnice světa důležitá z hlediska řady plodin, jako je pšenice, kukuřice, tak prostě neprodukuje to, co by měla, což se pak všechno projevuje v inflačních tlacích. Dokonce, jak je ten svět provázaný, tak se nyní zintenzivňují obavy z nějakého arabského jara číslo 2, protože nejvíce závislí na ruském a ukrajinském obilí, na pšenici, konkrétně Egypt. Ale obecně celá severní Afrika i země typu Tuniska, Maroka. A jestliže tyto země nebudou mít z důvodu války tu ukrajinskou pšenici, tak tam dramaticky narostou ceny potravin, což už se částečně děje. A víme, že v roce 2011 i ty ceny potravin byly jedním z důvodů, proč propuklo arabské jaro. Takže ta válka je tak zásadní věcí, že bude mít své dopady třeba v úplně jiných částech světa. A v tuto chvíli je obtížné prognozovat, jaké konkrétní to budou, ale je patrné, že opravdu, co se týče potravin, tak ten dopad bude velice tíživý. A zejména pochopitelně na ty země, které tak jako tak jsou s tím zásobováním potravinami na štíru, což je třeba zrovna Egypt. Ale pocítíme to zdražování potravin i my tady. Ne snad, že by hrozil nedostatek potravin, ale pořádně si připlatíme za ty potraviny. Možná si za sebe některých věcí víc vážit, ale škoda, že to vede přes tyhle eskalace. Je vlastně, vy jste mi navedl na tu otázku, kterou jsem tak nějak dopředu měl v hlavě připraveno, jak jste mluvil o tom propojení světa. Tak já jako nejsem vystudovaný ekonom vůbec, ale říkám si, ten svět je tak strašně moc globalizován. Vztahy, já nevím, Čínu nemusíme mít rádi, ale skoro všechno kolem nás je z Číny. Rusko nemusíme mít rádi, ale prostě svět je propojen přes tuhletu velmoc a tak dále a tak dále. Takže přesně jsem toho názoru, že se ta krize může objevit tam, kde ji vůbec nečekáme. Tak to jsem rád, že to takhle, nebo rád nejsem, ale nedivím se, že to potvrzujete, tenhle názor. Jak vůbec dál, teda, když víme, že tohle může nastat, je nějaká rada moudrých, rada ekonomů, která diskutuje o tom, že když tušíme, že tohle nastane, že inflace roste, nebo nedej bože hyperinflace, ani nevím, kde je ten
kde je ten strop, kdy se to pak láme do něčeho takového. Jestli tomu vůbec lze předejít, jestli vystoupit, já tady často s oblibou říkám, vystoupit z toho kruhu, aby tohle nenastalo? Když se ptáte na ty inflace, tak hyperinflace myslím, že nehrozí. To už je skutečně inflace v řádu stovek, tisíců, desetitisíců procent. Ale můžeme se setkat s pojmem pádivá inflace, což je jakýsi mezistupeň mezi inflací, takovou tou běžnou 2-3% ročně, a právě hyperinflací. A ta pádivá inflace, to už může být právě třeba dvouciferná inflace, která nás celé jistě v letošním roce čeká. No a ta rada, myslím si, že současná vláda zatím úplně nedocenuje dramatičnost té situace. A mám někdy pocit, že míní, že to je určitá panika na trhu, že když tady nedávno byla kauza s drahými pohonnými hmotami, tak se to v podstatě svedlo na paniku, na to, že řidiči jezdí k čerpacím stanicím z kanistry a tím, že takto lačně tedy tankují do zásoby, předzásobují se, takže tím vyhánějí tu cenu vzhůru. Podobný argument jsem zaslechl nyní nově, co se týče potravin. Zemědělci bubnují na poplach, potravináři nemlich to samé. A vláda, si myslím, že spíše tedy se snaží tu situaci vysedět. Ona je samozřejmě v tomto zatím věrna tomu svému slibu, který zajistil úspěchu těch voleb v minulém roce, kdy vlastně slíbila, že dá do pořádku veřejné finance. Už jsme si tady řekli, že klíčovým nákladem té pandemické situace je to obrovské zadlužení. A tato vláda tedy se dostala k moci právě s tím slibem, že toto dá do pořádku. Takže ona se samozřejmě pro mě pochopitelně zdráhá, jak se pořádně sáhnou do té šrajtofle a začít, jak si ty lidi nějakým výraznějším způsobem chránit před tou inflací. Třeba po vzoru Polska, které snížilo daň z přidané hodnoty z paliv, z potravin. Další země třeba zamezují vývozu svých základních potravin. Toto zatím se u nás neodehrává. A vlastně já to nemůžu nějak kritizovat. Já si myslím, že to je zatím racionální přístup té vlády. Zdravě zdrženlivý, která razí také, myslím, ekonomicky správný pohled, že je třeba pomáhat, pokud už vůbec pomáhat, tak spíše zacíleně, adresně, nikoli plošně. I když z hlediska politika je atraktivnější ta pomoc plošná, když sníží všem DPH, no tak všichni mají pocit, že všem bylo pomoženo, nikdo si nezávidí, že někomu pomoženo bylo, někomu ne. Ale ta ekonomická nesmyslnost tohoto opatření je ta, že jak si snižujeme tu daň těm, kteří jsou bohatí, kteří vlastně to mohou ustát i bez tohoto podpůrného kroku. A ta zacílená opatření, ta samozřejmě adresně míří na pouze určitou výseč té společnosti a jsou proto mnohem levnější v tom konkrétním objemu peněz, které jdou na tu pomoc. Samozřejmě jsou nákladnější v tom, jakým systémem zvolit ty skupiny obyvatelstva, kterým skutečně pomoci. A to jsou vlastně takové dvě filozofie té pomoci, a zatímco tedy ta vláda předchozí, ta byla pro tu plošnou pomoc nákladnější v tom objemu peněz, který musí, tak tato vláda je adresnější, úspornější v tom objemu peněz. Ale zase samozřejmě musí najít dobré mechanismy, jak najít, identifikovat ty skutečně potřebné, což se ne vždy může podařit. A v současné době ovšem ta vláda, protože se jí nechce ani do těchto kroků, protože by nejradši, kdyby nemusela přepisovat ten svůj plánovaný rozpočet, ten svůj plánovaný deficit 280 miliard, což nakonec bude asi muset udělat, protože to je deficit, který nepočítal s válkou, pochopitelně.
tak se snaží do poslední chvíle tu situaci vysedět. Jenže když tu inflaci nezačne řešit rychle, tak pak hrozí inflační nějaká spirála nebo nějaký růst nespokojenosti lidí a pak už se z toho stává sociální problém, který má i politický přesah a může ovlivnit rozložení politických sil. V letech budoucích může ovlivnit to, kdo se dostane na hrad, jak dopadnou příští volby, zda třeba nedojde na předčasné volby. Takže toto všechno je třeba brát v potaz, protože ten inflační náraz, který nás čeká, tak bude skutečně dramatický. Nechci nějak lacině strašit, ale stačí si vzít v potaz čísla. Tak jestliže v letošním roce, což je blízko odhadu České národní banky, by průměrná celoroční inflace byla 13%. Ekonomové se shodují, že mzdy letos porostou 5-6%. Tak to máte, řekněme, 6 minus 13, to jsme na minus 7. Snížení reálné kupní síly o 7%, snížení reálných výdělků a také ale úspor. To se tady nikdy vlastně od 90. let neodehrálo. Nejhorším rokem po roce 2000 z toho dlouhého hlediska, z hlediska tedy vývoje reálných mest, byl rok 2013, kdy ale ty reálné mzdy poklesly pouze o 0,5%. A není náhodou, že v tom roce 2013 se dost překreslovala i politická mapa. To byl konec té Nečasovo-Kalouskovy vlády, mám-li to říct takto, nastoupila úřednická vláda Rusnokova a pak také proběhly volby, v nichž se vlastně poprvé do významnějších pozic politických dostalo hnutí ANO. Ministrem financí se stal v důsledku těchto voleb Andrej Babiš a následně pak i premiérem v roce 2017. Takže ty ekonomické otřesy takovéhoto rázu mají své důsledky, které se projevují třeba arabským jarem. Arabské jaro v podstatě lze chápat také jako určitý důsledek i té krize roku 2009. Nebo tady u nás ta krize 2009 přinesla otřes politický v roce 2013, to znamená po 4 letech. A může se stát, že s nějakým zpožděním i to, co se děje nyní, tak prostě také zamíchá politickými kartami. Proto si myslím, že vláda by to neměla podceňovat, protože to jsou tak, jak se říká, komplexní fenomény, tak obtížně odhadnutelné, že se to může snadno nějak stočit proti ní. A jestliže tedy chce být úspěšnou, tak by toto měla předjímat s větší takovou prozíravostí, než zatím se mi zdá, že činí. Děkuju moc za takový otevřený popis vlastně té současné situace. Samozřejmě nejsou to pozitivní slova, to takhle slyšíte od ekonoma. A zároveň mám pocit z toho, jak hovoříte, že ta ekonomika s tou politikou jako je absolutně teda propojená v jednom i druhém vlastně souvětí, jako když se tak řeknu. Jo? Že ta ekonomika a politologie, kdyby to byla jedna věc. Je to tak, tak jako samozřejmě ten svět té čisté ekonomie je krásný. Že jo? To jsou rovnice, modely a teorie a všechno tam jako prostě do sebe zapadá a učí se to hezky na těch fakultách a jsou hezké studie na téma různých fenoménů ekonomických, dostávají se za to Nobelovy ceny, to je ta čistá věda. Pak ovšem máte ten svět reálný, kdy ten ekonom zjistí, že on to ví, ale vždy se s ním znovu a znovu střetává, zjistí, že jedna věc jsou ty jeho modely, ta jeho doporučení. A druhá věc je, kdo je teda může prosadit. Kdo ta jeho doporučení přepíše do té legislativní podoby, aby se z nich skutečně zdali nějaká společensky závazná opatření. No to musí udělat z titulu své funkce zákonodárce, politik. Musí tedy darovat společnosti ten zákon na základě toho, co mu ten ekonom poradí. No ale
ten politik už samozřejmě zohlední svůj vlastní zájem. Takže ten jedním uchem bude naslouchat toho ekonoma, ale bude také zvažovat to, zda zrovna takové doporučení mu zajistí politické body. A to jsme viděli vlastně, i když jste zmiňoval ten nerv, tak tam na každé té debatě to bylo patrné. Tam často se ekonomové na něčem shodli, ale bylo jasně vidět, že to je něco, co prostě ta politická reprezentace nechce. I když by to bylo ekonomicky nejopodstatněnější, jenže třeba s tím problémem, že by se příznivé efekty takového opatření projevily za delší dobu. Typicky je to s tím dluhem, tak jako jestliže vláda teďka by se rozhodla zadlužovat masivně, tak se jako 3-4 roky vůbec nic nestane. Jo, ratingové agentury možná by udělaly ty, ale v zásadě ten náš dluh je stále jeden z nejnižších v Evropské unii, takže my bychom tady měli ještě možnost, nebo ta vláda prostě získávat hlasy poměrně levně. Proto když se ptáte, jestli vlastně co s tím vláda může dělat, já můžu říct, je-li to vláda populistická, no tak pak ať jako zase nahází peníze všem a třeba to vlastně bude i úspěšnější. Pokud to je vláda, která to myslí vážně s dlouhodobou budoucností České republiky, tak by měla spíš jednat jako jedná ta současná vláda. Ale to jí zase může stát, může to pro ní znamenat velké politické těžkosti, dokonce předčasné volby. Takže, protože tady se právě střetává ten svět té ekonomie s tím světem té politiky, kdy toho voliče nezajímá, jestli třeba za 30 let bude nízký dluh nebo udržitelné veřejné finance. Jeho zajímá se teď a tady. A teď prostě ho pálí ta drahá elektřina, ten drahý chleba, to drahé máslo a chce řešení. Ale jestliže se zastropují ceny, například, co se často teď ozývá, tak co se zastropování cenu? Prostě, že to máslo nebude stát 90 korun, ale 50 a těch 40 prostě doplatí tomu prodajci nebo výrobci prostě stát, jenže to stejně ten stát veme z těch našich daní nebo z dluhu a dluh není nic jiného než daně budoucí. Stát nemá žádné jiné peníze než daně v zásadě. Jo. Takže všechno, co stát platí na jakoukoliv pomoc, jsou stejně naše daně. Stát nevydělá, my nejsme nějaký emirát, že by tady byla ropa nebo zemní plyn. Jasně, tak něco má z dividend ČEZu třeba, ale to jsou z hlediska rozpočtu drobné. V zásadě stát, hlavní zdroj jeho příjmu jsou daně a dluh jsou daně budoucí. Děkuju moc za tohle vysvětlení. Já jsem se tady usmíval, to doufám na kamerách nebylo vidět, ale teď to tady přiznám v té reakci, protože se na tom ukazuje, jak všechno souvisí se vším veřejným mínění, vlastně vliv médií, PR, ta politika taková a ekonomika, ty tři pilíře vlastně společnosti, záměrně to tady dávané do třech playlistů. Ale mě pobavilo to, jak jste o tom hovořil, že ty politici, a teďka odhlídněme od jakýchkoliv men nebo minulé vlády současné, ale že mě to znělo, jako kdyby si chodili do samoobsluhy kupovat ty voliče, jako že se tak rozhodují. No, ale tak to jenom omlouvám se, že do toho dávám takhle občas nějaký ale tak jako trochu to tak je, tak vždyť to je časté už takové kliše, že si kupují politici voličské hlasy, ale je to prostě tak. To politik nakládá s penězi, které nejsou jeho, které vybere na daních a je pro něj velice svůdné tyto daně vybrané, když nejsou jeho, ty peníze rozdělit tak, aby si koupil, naklonil nějakou voličskou skupinu. Jednoznačně. Jednoznačně to politici dělají všichni. Záleží jenom na míře. Tak ti populističtí ty to skutečně přehánějí, ale musí to dělat každý politik, protože každý politik musí se zajímat o hlasy a pokud nebude vycházet vstříc preferencím voličů, tak skončí. Ani to vlastně nebude politik. A díky moc, že o tom takhle hovoříte, otevřeně, jak to vlastně celé funguje. A vlastně já se ještě vrátím k té předchozí odpovědi. Vy jste hovořil vlastně o té inflaci a to. Mě to v mnohem, a těžko se to samozřejmě porovnává jako covid, teďka válečný stav, to vůbec ne, ale z pohledu té přípravy, té fáze, když něco víte vědomně,
že to může nastat? Nebo dokonce máte fakta, data, tvrdá čísla, že se to tak děje, že vlastně ten růst je to prokazatelné a tak. Nepodceňujeme vždycky tu fázi jakési přípravy, kdy máme možnost se nadechnout, vzít právě ty odborníky k jednomu stolu, říct, hele, tak pánové, dámy, co a jak s tím dál. V tom já vidím, že snažíme tady dávat i jako ty vize jako k těm příležitostem, jak věcem předcházet, jak třeba stát inovovat. Není tohle ten moment, kdyby jsme měli dát brainstorming jako a říct té vládě, tak na tyhle scénáře se připravujte? Nebo možná to dělá, já nevím. Myslím si, že jo, že by vláda v tuto chvíli měla naslouchat odborníkům, měla naslouchat více expertním názorům. Nevím, do jaké míry to činí, nečiní, ale spíš se mi zdá, že by mohla v tomto ještě zapracovat, že tam jsou rezervy a že tu situaci podceňuje, jak už jsem říkal. Na stranu druhou, to, že se neřítí do nějakých ukvapených rozhodnutí, že zatím nesnížila třeba spotřební daň z pohonných hmot, i když už jí k tomu pod tlakem těch stoupajících cen a paliv vyzývali dopravci. To ukazuje, že si dokáže udržet, řekněme, zdravý nadhled, že hned tedy s nějakým porivem na těch trzích hned prostě nejančí a hned zbrkle nějak se nesnaží tu situaci řešit. Já si myslím, že to je velice potřebné taky mít tento odstup. Oni někdy ti experti, a to zase je možná sebekritika, tak možná jsou takový, že vlastně, jak oni vidí, co se... Nemají ten odstup. Jak oni vidí prostě, možná ho nemám ani já takový, jak vidí vlastně, co se řítí, tak možná to vidí třeba i příliš pesimisticky a nakonec ten zdravý odstup, který umožní tu situaci vysedět, může být ten správný. Ale na stranu druhou nemusí se tak stát. Jo? Nemusí se tak stát a může být pak naopak problém ten, že ta vláda nejednala. Takže z mého hlediska teď skutečně by měla jednat agilně, měla by asi víc radit s odborníky, protože ta situace se asi sama úplně nevyřeší a asi ji vysedět nebude moc, protože už je natolik závažná a každým dnem závažnější. Mám na mysli zejména tu válku, ale i ten její součet vlastně s tou pandemií, ale zejména tu válku. Pravdou je, že, jak se říká vždycky, tak dokovat není drahé to máslo, pivo a chléb, tak běžný občan se o to nezajímá a pak je teprve ten moment a pohonné hmoty, tak pak teprve se to začne řešit. Stejně taková ekonomie. Ekonomové jsou vždycky, nebo tak jsou zváni průběžně, ale vždycky největší zájem o nějaké názory ekonomů, když je ta ekonomika prostě v těžkém stavu, nějakém tíživém stavu, prostě v nějakém průšvihu, tak se najednou všichni zajímají. No. Kdy skončí inflace a do čeho, jak chránit své úspory a přijdu o zaměstnání. Když jsou ty dobré časy, tak ekonomové prostě nejsou potřeba. Takže to je další znak toho, že nyní je to skutečně špatný čas, protože možná, že tu spolu dneska sedíme. No mělo by to být obráceně, tak proto to vidím já. Určitě se budem snažit i tyhle rozhovory rozvíjet ve stylu ne takové té inventury ve společnosti, ale více ty vize z krize, aby jsme se bavili s ekonomama ve chvíli, kdy na to je prostor a kdy je na to čas. To já osobně vidím třeba jako přínosné a důležité. Ať už formu jako dialogu lidí, kteří mají jiné názory nebo reakci na současnost a zejména výhled do budoucna. Poslední otázky, které mě napadají, jednu z nich, a rád bych si povídal delší dobu, protože to je zajímavé. My jsme tady vlastně hovořili o tom, jak ta ekonomika, politika, jak spolu souvisí. Ono vlastně těch příkladů, na který by se to dalo demonstrovat, tak je velké množství. Lze vůbec jako stavět ekonomiku na jakési větší decentralizaci moci, aby, já nevím, třeba máme odbory, máme různé svazy, ale aby vlastně se ty potřeby státu daly o několik pater níž, kde se diskutují a ten minister nebo tyhle ty úřady vlastně na základě dat podkladů toho trhu vlastně připravoval tu půdu pro to? Je to reálný tohle?
To si myslím, že ne. Myslím si, že to rozhodování musí probíhat na nějaké centrální úrovni. Jiná věc je ta, jakým způsobem se dostávají do toho ministrova týmu nějaká hospodářsko-politická doporučení. A zde už to může být hodně decentralizované. To znamená badatelská činnost třeba na akademických pracovištích nebo nějaké konference nebo setkávání těch skutečně zasvěcených lidí vzdělaných v tom oboru ekonomů, ale samozřejmě i třeba sociologů, protože si myslím, že je velice důležitý přesah ekonomie do jiných vědních disciplín, včetně právě do sociologie. A ten ministr by měl být schopen sestavit si dobrý tým, takový hub, který bude, těch hub, které budou nasávat všechno to, co se děje, co je aktuální, jak se to třeba řeší v zahraničí, když je nějaká krize, jak postupují v zahraničí, a umět to uplatnit v podmínkách České republiky a uvědomovat si omezení, která Česká republika její ekonomický, makroekonomický, sociální systém mají, protože ne všechna ta opatření jsou přenositelná a to, co funguje v Belgii, nemusí fungovat v České republice a naopak. Tak je samozřejmě musí být přihlíženo k tomu, jaký je tady právní rámec, co si tady mohou dovolit a nemohou. A to právě si myslím, že už se dá vysávat z té hodně decentralizované úrovně, řekněme z té akademické půdy nebo z nějakých odborných diskuzí v rámci veřejné diskuze, konference a tak dále. A pomysl je to vozit tím výtahem nahoru a předloží už tomu ministrovi nějaké jaksi doporučení a on se rozhodne, ale musí to být vždycky centrálně on, ten ministr, kdo se rozhodne. Ano, pak tu máme samozřejmě v ekonomii, abych to trochu stížil, tak jsou různé školy ekonomického myšlení, jak se říká, máme třeba anarchokapitalisty, což je vlastně škola myšlení, která je přesvědčena o tom, že právě ta společnost by byla nejlépe řízena decentralizovaně, to znamená zcela bez existence státu. Máme minarchisty, což jsou lidé, kteří volají po velmi omezeném státu. Pak jsou tady klasičtí liberálové, kteří uznávají stát pouze třeba v oblasti soudnictví, zajištění vnitřní vnější bezpečnosti. Jo, pak je ta škála, pak máte, já nevím, Keynesovce, tam už je silnější roda státu, předtím ještě novoklasické ekonomie, marxisty, tak to víme, k čemu vedl marxismus tady, to už byla skutečně centrálně plánovaná ekonomika. No a pak už jsou vyložení totalitáři. V Číně to dotáhli, ne? Jako no, ten... tak tam to šlo, až to byl ten velký mauf, skok vpřed, končil tragédií, pak máme skutečně ty nejtěžší už totalitární režimy, možná v dnešní době nějaké režimy Velkého bratra, kdy už ten jednotlivec je totálně pod kontrolou. Takže zase tady máme vlastně škálu od vlastně neexistence státu až po totalitní, po totální stát. A i velmi vzdělaní lidé, když odhlédnu od těch skutečně extrémů, tak velmi vzdělaní lidé vlastně se pohybují v citelných počtech právě po celé této škále. A ty debaty jsou zajímavé a často opravdu vzdělaní lidé, moudří lidé, mají úplně jiný pohled na vlastně tu jednu a tu samou věc v té oblasti ekonomické, ale i sociální. Takže ten ministr si musí navolit takový tým těch hub, které podle mě musí převážně konvenovat tu mého světonázoru. Už každý má nějaký světonázor. Že? Asi nejsme někdo úplně nepolíbení tím, co se děje kolem nás. Nějak jsme si během života utvořili názor. Ale ten ministr podle mě by v tom svém týmu měl mít i řekněme nějaké disentní pohledy, nějaké vyloženě oponentní názory, aby jaksi kolem sebe neutvořil takovou skupinu těch poplácáváčů po rameni,
Protože jste pane ministře a všechno děláte nejlépe, jak to lze. Ale to už vyžaduje od toho ministra určitou odvahu. A já si myslím, že třeba ten nerv byl v tom, z tohohle hlediska velice jako zajímavě sestaven. Jedna věc je tedy, jak skutečně mu Andrej Babiš a další naslouchali, ale co se týče složení toho nervu, tak tam prostě byly ekonomové od těch, řekněme, klasicky liberálních v tom klasickém smyslu slova, mezi něž se radím já, až po ekonomy, kteří jsou, řekněme, mnohem více jako doleva. Nemyslím to v nějak pejorativně, jo. Myslím to samozřejmě v rámci té diskuze. Všichni jsme ze sebou měli naprosto korektní vztahy. A myslím si, že to je důležité, že pak i ten politik prostě získává, když se zeptá na řešení nějakého problému, získává pohledy z různých stran. Není to nějaký jeden dogmatický názor, který může být správný, ale také nemusí. Může falešně toho ministra utvrzovat. A v tomto je tedy důležité, aby ministr měl ten tým těch hub dobře nastavený, aby tam teda asi převážně byly ty, s nimiž si rozumí světonázorově, ale aby tam nechyběly i ti odpůrci světonázorového nebo oponenti, kteří zároveň ale budou natolik konstruktivní, že dokážou tedy pracovat ve prospěch toho ministra, ve prospěch toho ministerstva, té celé vlády. Z hubiček udělat hub. Přesně no. Tak. Přece jenom ještě teda přidám dvě otázky. Hodně se teďka mluví o té digitální měně, nebo já se o to moc nezajímám, jenom jsou takhle, člověk se dozvídá prostě z diskuzí třeba s přáteli. Tak proč se na to nezeptáte třeba i vás? Jak to s tímhle je vlastně, že by klasické peníze nahradila nějaká digitální měna, digitální euro? Tak, myslíte kryptoměny nebo digitální? Ne, digitální. Kryptoměny, tak, nechávám to jiný téma. Digitální měny centrálních bank, CBDC, jsou podle mě tedy potrhuje poměrně nebezpečné. A zkusím vysvětlit, proč. V současné době, když máte bankovku minci v ruce, tak to jsou peníze vytvořené centrální bankou. V našem případě Českou národní bankou. To je vyrazila, to je vytiskla. Pak máte peníze elektronické. Ty máte na své platební kartě, nebo když platíte mobilem. Tyto peníze nevytvořila centrální banka, ale jednotlivé komerční banky s malým K. Třeba Česká spořitelna, nebo právě komerční banka s velkým K. A tyto banky mohou vytvářet peníze. Mají k tomu licenci právě u České národní banky. Licence vlastně to, co z akciových společností běžný dělá banku. A právě jim to umožňuje vytvářet peníze. No a pak tu jsou CBDC, což je takový hybrid, kdy i ta centrální banka by mohla vytvářet ty elektronické peníze. Takže by se mohlo stát třeba, že by centrální banka potřebovala nastartovat ekonomiku a chtěla, aby lidé více nakupovali, no tak by na váš účet, bez jakého zprostředkování nějakou bankou, komerční z malým K, by prostě připsala nějaké peníze. Tomu se říká helicopter money, helikopterové peníze. Na základě čeho? Jako místo platu nebo nějaký podpory? To znamená, aby nebyla sociální otázka, ve finále je to všechno sociální otázka. Protože ona by řekla, je třeba nastartovat spotřebu. Když nastartujeme spotřebu, firmy budou mít příjmy, budou mít zisky, nebudou propouštět. Zachráníme pracovní místa, tu spotřebu. Takže dostanete na váš účet peníze od centrální banky a spotřebovávejte. Problém je ten, že jakmile toto je možné, tak vlastně je to velký krok vstříc
úplně bezhotovostní ekonomice. A v té bezhotovostní ekonomice se člověk stává jakýmsi nevolníkem centrální banky, pokud bude mít tuto možnost, protože ona může, ta centrální banka, pokud neexistuje hotovost, nejen vám ty peníze dát, ale také brát. Třeba ve formě vysokého záporného úročení. Když budete mít 15-15%, a nebudete moci si vzít ty peníze v hotovosti, tak jako můžete dnes, a ukryt si je doma za obrazem nebo pod madraci, což je pro vás lepší, protože když je úrok minus 15, tak je lepší mít úrok 0%, který budete mít za tím obrazem. No ale pokud byste to nemohli dělat, tak jste vlastně rukojmí té banky centrální. Ona řekne minus 15. A vy byste vlastně byli donuceni ty peníze utrácet, protože byste si řekli, no tak já jinak ztratím 15% svých úspor, tak to ty peníze radši utratím za nějakou blbost. Takže by se tím sice nastartovala ta spotřeba, ale lidé by vlastně byli přinuceni k té spotřebě. Navíc s tím rozvojem CBDC peněz hrozí je to, že by centrální banka řekla, tak my vám připíšeme peníze na účet, ale vy je můžete použít pouze na tyto věci. Takže by ještě mohla těm lidem říkat, za co mají utrácet. A nebo by těm penězům, které takto připíše, přisoudila nějakou expirační dobu. Takže by je ty lidé mohli utratit pouze třeba během následujících 12 měsíců. Což všechno z mého hlediska, jakkoliv to může znít, možná pro někoho lákavě, tak to skýtá velké riziko. A to riziko, že se dostane to mé nakládání s penězi, ta svoboda nakládání s penězi pod drobnohled nějaké instituce, centrální banky, která vlastně mi bude říkat, tektovat, třeba mě bude i úročit těmi negativními úroky. Prostě bude ovlivňovat, svazovat můj život třeba nějakým způsobem, který já si nepřeju, který sice možná je dobrý z hlediska jejího modelování společnosti jako celku, ale nikoli z hlediska mé osobní svobody. Takže proto já si myslím, že ta hotovost by měla zůstat, protože hotovost je anonymita a je to svoboda. Já to nemyslím nějak jako hned ve vztahu ke kriminální činnosti, ale můžou být různé životní situace, kdy si nepřejete, aby se o nějaké vaší finanční transakci dozvěděla třetí strana. Třeba máte nějakou nemoc, kupujete si nějaké léky a nechcete, aby to bylo nějakým způsobem zjistitelné, jaké léky, proč, co, kde si pro ně chodíte, v jaké množství. Takže já si myslím, že ta hotovost dává svobodu a dává anonymitu. A i když je pohodlnější, taky platím převážně mobilem nebo platební kartou, ale nemyslím si, že by ta hotovost měla skončit. Protože jakmile se tak stane, tak o každé transakci finanční, která kde proběhne na světě, tak se bude moci dozvědět i strana, která se té transakce neúčastnila. Protože o jakékoliv elektronické transakci je záznam. A myslím si, že by tak tomu být vždy nemělo, že by měly být i transakce, o kterých žádný záznam není. A nemyslím tím žádnou kriminální činnost nutně. Byť samozřejmě uznávám, že je to lákavé z hlediska kriminálních živů. Hotovost. Já myslím, že tomu rozumím, že slovo svoboda to vyjadřuje dostatečně silně, to, co říkáte. No, nejsou to milé zprávy, jako tušil jsem z toho povídání s přáteli, že to nějak takhle může být a je strašně dobré, že se snažíme takhle přistit. Je to možná trochu nakročení do velkému bratrovi, no. No, připomíná mi to, měli jsme rozhovor tady vlastně o ty jako technologické velmoci čínského typu, jo, jak ty technologické. Ty sociální kredity, je to tím směrem prostě, to si nemůžeme nalhávat, ne? Tak jsme to tady rozebírali do detailu a prostě tohle je tomu strašně jako blízko, je tomu podobné a pak je ono otázka toho zneužití. Prostě a lidé si to nechtějí připustit, no, to je vždycky jaký to strkání hlavy do písku, ale myslím, že je to podobná diskuze, že vlastně nevědomě teda evidentně jako zhlížíme tady k těm čínským technologickým startupům, jak já to říkám s nadsázkou teda.
Poslední, úplně poslední dotaz. Kdybychom měli dát, vy jste tady hovořil o tom, že třeba v té poradním orgánu vlády byly různé názory, ale že jste dokázali koexistovat, že jste dokázali o tom vést dialog, diskus, že a tohle z mého pohledu jako chybí. A teď to nevztahuji k minulé vládě, téhle vládě, ale obecně ve společnosti. Kdybyste se z nadhledu podíval jako na určité priority, nad ty, jste říkal, mluvil jste tady o tom vnímání vlastně ekonomiky z různých pohledů. Co by mělo být těmi prioritami pro Českou republiku, na co se orientujeme? Vyloženě směrem k budoucnosti a že to pro nás má být teď prioritou, jakousi vizí. Tady myslím, že můžu mluvit i za ostatní ekonomy. Ekonomové se skutečně neshodují na řadě věcí, ale myslím si, v těch základních věcech málo kdo může popřít, že zcela zásadní, a já neříkám vůbec nic nového, to jste asi slyšel milionkrát, je více soustředit na vzdělávání. To říkají všichni, to potvrzuju. No, tak 100% schod. Takže jako tady pořád samozřejmě máme velké rezervy, ale to je zrovna věc, jak jsem hovořil, která pro ty politiky není atraktivní. Pro ně není atraktivní si vzít vzdělávání jako prioritu, i když o tom vždy budou hovořit. Jenže to vzdělání. Zprava i zleva, že jo? Všichni. No. Jenže ty plody, to poznáte za 30 let třeba. Ty už ti politici ani nebudou žít často. Takže proč by je to mělo zajímat? Je zajímá to, co je teďka. Je zajímá, jestli teď tamhle důchodci dají na růžkovném 5 000 a jestli ten důchodce pak přijde příští rok volbám a zvolí je. No, Co člověk pod 18 vlastně není volič. A jo? Co lidé pod 18, to prostě už ty politiky jako vůbec nezajímá. Ale samozřejmě vždy budou říkat, vzdělání je důležité a musíme a tohle. Ale... No a myslím si, že v současné době by k tomu určitě přidala spousta ekonomů to, co se možná až do té války trochu přehlíželo, a to je bezpečnost. A nejen pouze bezpečnost jako taková, ale i energetická bezpečnost. Jo. Samozřejmě infrastruktura, ale nejen infrastruktura, ta klasická silniční, železniční, ale také digitální. Já si myslím, že kdyby stát zvládl tyto 4 věci, tak jsme na tom suprově v příštích, řekněme, 20 letech. Skvělý. Děkuji moc za velice stručný výčet vize, to znamená vzdělávání, digitalizace, fyzická infrastruktura, bezpečnost. Přesně tak. Jo, to dává smysl. Bezpečnost jako taková, ochrana vnější hranice, ta vnitřní, a energetická. A to jsou všechno hesla, o kterých se taky mluví, že jo? Energetická bezpečnost mluví, ale... a energetická soběstačnost. Já jsem varoval, že neřeknu nic takový nového. Takže... No, ale jsou taky návy, že tady nedávno měl jednoho hosta, že vlastně energetická třeba soběstačnost, no tak to je složité téma, že jo, jako ve finále. Jo? Někdo to má temelý, někdo to má zelený, někdo to má tam a zase jsme u té polarizace pak ve finále. Je to těžký, a já taky nemám žádné zázračné řešení, ale to, že třeba se tady nestaví další jaderné bloky a mohly, už někdy do roku 2015, to si myslím, že je jednoznačná chyba, kterou nyní potvrzuje to dění na Ukrajině. Protože jaderná energie ano, má svá rizika, svá úskalí, ale my jsme v takových podmínkách tady, myslím tím geografických a povětrnostních, že tady ty zelené zdroje nemůžou všechno zastat. A když si chceme zbavit uhlí a nechceme být závislí na ruském plynu, tak tady už není moc dalších způsobů. Vychází to jádro. Já vždycky všem na tohle říkám, mě by zajímaly ty data, jo? Že to zelený je fajn, teď proč to nepropsat co nejvíc do našich životů, ale jasně spočítat tu efektivitu, jasně lidem umožnit to sdílet, dávat to do té sítě a na druhé straně mít ten silný zdroj, tu zálohu, ten balanc toho všeho. Já vám moc děkuju za rozhovor, děkuju za váš čas a za tu odvahu takhle otevřeně hovořit o věcech. Velice si to vážím a věřím, že to není naposled. Budu rád za další diskuzi. Rád přijdu, děkuju za pozvání, bylo mi potěšení. Taky, děkuju moc. Jestli chcete podpořit další videa, tak sdílejte tohle video nebo i další ukázky a my pro vás připravujeme další rozhovory na téma ekonomiky, protože, jak jsme tady říkali, těch otazníků ve vzduchu je hodně. A chceme připravit i jakýsi pořád vize z krize. Takže děkuju moc, že nás sledujete. Naschledanou.